V Hlinsku proběhly podzimní komunální volby hladce. V některých obcích, jako například v Otradově v ORP Hlinsko, se budou v březnu opakovat. Více už s tajemnicí Městského úřadu Hlinsko Martou Novákovou. V Hlinsku proběhly podzimní komunální volby hladce v Otradově, který patří pod ORP Hlinsko. Tomu tak nebylo. Kdy a jak se podobná situace řeší? Naštěstí jde o situaci, kterou nemusíme v rámci našeho správního obvodu řešit tak často, ale jde v rámci republiky o poměrně běžnou záležitost, kdy se po volbách nepodaří ustavit zastupitelstvo anebo zvolit nové vedení obce, a proto vlastně ministr vnitra vyhlašuje nové volby. V zákoně jsou i další případy, kde lze vyhlásit nové volby, ale tady ta situace v Otradově byla z tohoto důvodu, že se nepodařilo zvolit nové vedení obce. Jak probíhá příprava na březnové volby? Pro nás vlastně to znamená stejnou agendu pro Hlinsko jako registrační úřad, jakou jsme vykonávali při podzimních komunálních volbách. To znamená, registrujeme kandidátní listiny, které jsou předloženy. V současné době už vlastně je ta registrace ukončená, máme návrh hlasovacího lístku ke kontrole a občané Otradova dostanou nejpozději do 27. března hlasovací lístky domů. Ty volby proběhnou 30. března, bude to vlastně, to je změna, jednodenní od 7 do 22 hodin v sobotu. Pokud se volby nepodařily na poprvé, ztrácí tím obec nějakou šanci, co se týče rozpočtu, rozhodování, dotací? Nemyslím si, protože vlastně stávající pan starosta funguje do zvolení nového starosty, takže ta obec běžnou agendu by měla vykonávat v tom rozsahu tak, jak vlastně doteď.